Čau lidi, mé jméno je Dark22, vítá vás tu ještě baba. Dnešní téma je něco blbýho. To dejte to! To dejte to! Čo, teda ještě kocour. A dneska je to společný vlog. Dej si vidět na kameře, kocoure. A to je jedno, tak jsem tady, no. A tady to byla jen... Jen taková malá ukázka, tak čau lidi.